Je problém, když je každá kapitola jinak dlouhá? Se ptá Katka. Tento dotaz dostávám poměrně často, včetně různých variant, kdy v průběhu psaní zjistíte, že najednou chcete něco změnit, že píšete jinou knihu, než jste si mysleli, nebo dokonce až v samotném závěru, když končíte, zjistíte, že jste dopsali úplně jinou knihu, než jste začali psát. Je to problém nebo ne? Pojďme si to rozebrat podrobněji. Pokud jste na nějakých knižních fórech, určitě jste se tam setkali se stížnostmi typu už jsem u třetí kapitoly a pořád se nemůžu začíst. Co to vlastně znamená, to začíst se? Když začínáme číst novou knihu, tak ten text pro nás ze začátku může být trochu těžký, složitý, možná trochu nepříjemný, špatně prostupný, špatně uchopitelný. A pak přichází chvíle, po nějaké době, kde najednou je to všechno příjemnější, jednodušší, srozumitelnější, čteme rychleji a tak dále, kdy prostě do toho textu nějakým způsobem pronikneme. A to je chvíle, kdy si zvykneme na jazyk a na způsob vyjadřování toho autora, kdy se naladíme na tuto konkrétní knihu a tohoto konkrétního autora. Přičemž tu dobu můžou různé věci prodlužovat. Třeba to, že ta kniha je velmi neobvyklá, nebo to, že je, řekněme, stylisticky divoká, to, že se odehrává v nějakém exotickém prostředí, kde vy na začátku ničemu nerozumíte a ten autor vám musí složitě všechno vysvětlovat. Nebo třeba tím, že jsou tam postavy, které mají velmi složité, nesrozumitelné motivace. Vraťme se teď k původnímu dotazu. U těch věcí, které jsme vyjmenovali, to znamená jazyk, prostředí nebo postavy, to funguje zcela automaticky. Nemusím si s tím dělat hlavu, nemusím to nějak řešit. Já ten svůj příběh vyprávím, jak chci, jako autor, a čtenář svým tempem se to učí, dostává se do toho, chápe, co jak funguje a tak dál. Prostě to nějakým způsobem objevuje. A pak jsou ale další věci, které spadají do struktury textu, jako jsou třeba právě ty zmiňované kapitoly. A tam je velmi důležité s tím pracovat vědomně a cíleně toho čtenáře co nejdřív naučit pravidla, podle kterých ten příběh bude vyprávěn. To znamená, například, řekněme, že mám třeba více hlavních postav v tom příběhu, tak je v mém vlastním zájmu, abych co nejdřív všechny tyto hlavní postavy představil a abych čtenáři jasně naznačil, jak se budou střídat, jak si budou to vyprávění předávat. Nebo u těch zmiňovaných kapitol. Zase, co nejdřív chci čtenáři ukázat, jestli ta kniha bude nebo nebude členěna do nějakých kapitol, a jestli budou mít nějaké názvy, jestli budou všechny stejně dlouhé, nebo bude každá úplně jinak dlouhá a tak dál. To znamená, co nejdřív se ho snažím naučit pravidla, která se týkají struktury textu. Můžu samozřejmě chtít čtenáře i něčím překvapit, takže záměrně tu strukturu textu v nějakém bodě změním. Najednou tam přijde nová postava, najednou se stane něco úplně nečekaného, co naruší tu dosavadní strukturu textu. To je samozřejmě zcela v pořádku, ale pak to musí být překvapení, se kterým počítám už od začátku a které mám pečlivě promyšlené, aby to nevyznělo tak, že zcela náhodně se tam něco stalo a i když to popírá to, co přišlo předtím, tak jsem to tam prostě nechal. Nebo že jsem začal psát jednu knihu, skončil jsem s nějakou úplně jinou knihou, ale pak se mi nechtělo vracet a přepsat to tak, aby to skutečně tvořilo jeden homogenní příběh.